Opravy laviček v Ústí nad Orlicí během zimních měsíců nejsou žádnou novinkou. Za poslední rok se ale do nich zakousl zub času o něco více, než tomu bylo v předchozích letech. Důvodem byla pandemie a s tím související nedostatek pracovníků, kteří by je uvedli do žádoucího stavu. Letos práce započaly v lednu. Radnice přitom počítá s renovací asi stovky kusů tohoto mobiliáře v ulicích města, na Dukle i v Krharticích. Úpravy přitom spočívají ve výměně prken či obnově nátěru kovových a dřevěných částí. Co se týče barevných odstínů, ty se odvíjí od umístění jednotlivých laviček. Jedná se spíše o světlejší tóny hnědé barvy. Samozřejmostí je jejich mechanické čištění. Oprava vyjde městskou kasu na zhruba 300 tisíc korun. Pokud vše půjde tak, jak má a práce neohrozí například špatné počasí, hotovo by mělo být s koncem dubna.